Hlučínsko je specifický region a v rámci zajímavého projektu proběhl v prostorách skanzenu v Bolaticích workshop. Začínáme s prezentací jak na EVVO na Hlučínsku. Jedná se o workshop, který je konaný v rámci projektu učebnice přírody Hlučínska, kterou podpořil ministr životního prostředí a jejich žadatelem, respektive realizátorem, je Sdružení obcí Hlučínska. Zúčastnili se její pedagogové, kteří vyučují zejména přírodopis, přírodovědu a prvouku. Se svými kolegy a spolupracovníky budeme vytvářet během příštího roku učebnici s pracovními listy a vzdělávacími materiály, které potom bude moci použít pro výuku přírodopisu, prvouky a přidružených předmětů na všech školách na Hlučínsku. Naším úkolem je dneska představit podobu té učebnice s tím, že budeme samozřejmě konzultovat jednotlivé místa, lokality a ty formy výuky, která ta učebnice nabízí přímo s učiteli. Cílem projektu je vytvoření výukových materiálů pro školy, kdy se teoretická část z oblasti přírodopisu přesune do části praktické mimo školní lavice. No a vlastně takovým hlavním výstupem bude metodika, učebnice a pracovní listy pro výuku vlastně přírodovědy a přírodopisu na základních školách, a to jak na nižším, tak na vyšším stupni. Ten workshop, který tady v tuto chvíli probíhá, tak je účastníkem nebo účastní se ho všichni učitelé přírodopisu na Hlučínsku, respektive koordinátoři EVVO na jednotlivých školách. EVVO je zkrátka environmentální vzdělávání, výchova a osvěta. Na úvod workshopu vystoupila referentka Sdružení obcí Hlučínska a toto sdružení představila. Poté se ujal slova zástupce realizátorů projektu a svá slova doplňoval videoprojekcí. Přítomní pedagogové pracovali s texty, které představily tuto formu výuky tak jako na připravené prezentaci. Projekt by se nemohl uskutečnit bez finančního zajištění. Rozpočet celého projektu je něco málo přes 1 000 000 korun, z toho dotace ze Státního fondu životního prostředí je zhruba 850 tisíc korun. Vlastně v rámci tohoto projektu jednak budou probíhat různé praktické workshopy pro učitele přírodovědy, přírodopisu na základních školách a pro koordinátory EVO. Cílem je vlastně dostat tu praktickou výuku ze školních lavic do přírody, protože Hlučínsko je moc hezký region, kde je spousta přírodních i jiných kulturních zajímavostí a je škoda učit o věcech v učebnici, když to máme vlastně na dosah ruky někde v terénu. Z Bolatic, Radana Doležilová. Když jsme dělali s vámi ty dotazníky, tak jsme měli ten list s těmi výstupy projektu. Posunu to ještě jeden.